Stoker na to šel fikaně. Ten přenes legendu z jakési bájné dálné Transylvánie přímo do centra Londýna. Pověsti nebo obecně podání o lidech, kteří nemají klid po své smrti a vracejí se ať už v podobě ducha nebo v podobě nějaké zmutnělé zpět do světa živých, je vlastně takovým leitmotivem celé lidské civilizace. Najdete to už v nejstarších mezopotámských textech. Když jsem v červenci dorazil na pověstný Drákulův hrad Bran, dostal jsem nabídku podívat se na tajuplný hrad i v noci, i s divadelním představením. Obklopen staletými zdmi v temných stínech zdejší pevnosti a transylvánských kopců mě napadlo hledat odpověď na otázku, proč se právě Stokerův Drákula tak hluboko zapsal do historie hororu. Ascoltați aceste passioni. Stokerův Drákula vyšel poprvé v roce 1897 a stal se legendou. Jeho autor se strefil do zlatého věku románového hororu. Já si myslím, že se Bram Stoker šikovně trefil do období, kdy ty upírský romány jako byly celkem v módě, že jo? Vzpomeňme na Carmelu od Sheridana Le Fanu, která měla obrovský úspěch, tak se to tak jako svezlo v podstatě jako na té módní vlně tady touhy v tom 19. století těch lidí, potom strašidelnou. To bylo období, kdy třeba v Británii začaly vznikat romány typu o Jacku Rozparovači, Sherlock Holmes, kdy vlastně ten způsob konce 19. začátku 20. století literární byl takový, že to vypadalo, nebo ty autoři se snažili psát velice jakoby věrohodně. Takže tam pomalu se začala smazávat ta realita a ta fikce. Jenže proč právě Transylvánie a proč právě Drákula? Stoker šikovně využil jedné historické legendy spojené se skutečnou postavou. Bram Stoker zjistil, že ve Valašsku a Transylvánii byl koncem 15. století jakýsi Vlad Cepeš, který byl členem řádu Drákul nebo Drákulův syn a vlastně využil této postavy, která vlastně svým způsobem byla krutá. Spojení fikce a skutečnosti je ďábelská zbraň. Aby čtenáři románu celé té hrůze uvěřili, rozhodl se Bram Stoker z románu úplně škrtnout vypravěče. Stoker zvolil velice zajímavou formu. Byla to forma dopisů. A vypadalo to nesmírně věrohodně. A ve své době spousta čtenářů věřila, že Harker skutečně do Bystrice vyrazil. Když otevřete knihu, vůbec nemáte pocit, že čtete román. Probíráte se mnohdy velmi osobními zápisky hlavních hrdinů. Je to román sestavený z dopisů, kdy Jonathan Harker píše teda svému šéfovi nebo šéfovi své kanceláře v Londýně, potom dál píše vlastně tomu známému upírobijci a zase ty odpovědi jdou nazpátek, píše své míně a tak vlastně dále. A díky tomu to vypadá naprosto neskutečně věrohodně. Je pravda, že je to psáno až skoro jako dokumentálně, když to takhle nevím, že jo. Dokumentárnost a věrohodnost románového Drákuly je dotažená až do posledního detailu. Bram Stoker si nastudoval, byť v londýnské knihovně, naprosto dokonale vlastně mapy, veškerou literaturu, včetně vojenských atlasů, takže Transylvánie, takže on přesně popsal charakter krajiny, názvy měst. Dokonce velice přesně zjistil, jak dlouho jede vlak do té Bystrice, že to všechno odpovídalo přesně tomu, jak to odpovídat mělo. Drákulova pevnost je v románu popsána naprosto přesně, právě podle Branu. A tak i ti vzdělanější čtenáři Stokerovi odpustili, že si pevnost přemístil o 200 kilometrů severněji do Borgoského průsmyku. Posledním důvodem, proč se Drákuly bojí někteří z nás dodnes, je strach našich předků. Upírů se totiž báli daleko víc než například duchů. Upír je
něco daleko vážnějšího, něco daleko nebezpečnějšího, neboť zatímco duše mrtvého je prostě už z mrtvého člověka, tak upír je něco na půl cesty. Není to vlastně ani živý, ani mrtvý, sice už oficiálně zemřel, ale stále se ještě neodebral do světa mrtvých a je prostě podstatně nebezpečnější než jakýkoliv duch. A když už jsme u toho strachu, jen pár desítek kilometrů od Branu leží zřícenina pevnosti Pojenary. To je skutečné místo, odkud krutý Drákula ovládal zdejší kraj. Mnoho místních se Pojenary vyhýbá. I tam mám namířeno.